Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 330. videa z webu kdetosakra.cz. Opět nás čeká 5 náhodných míst po celé České republice. No a... Zvole, škola. Zvole, tohle vypadá trošičku přípražsky. Jo, tohle si přesně pamatuju, tady už jsem jednou byl. A ještě jsem říkal, že takováhle stavba z cihel, takže to sedí na Ostravsko. A tehdy mě to strašným způsobem rozhodilo, že pak jsem dojel někam k Vltavě a nebyl, nebo Berounce, a nebyl jsem schopný pochopit, kde jsem. Že jsem to pořád chtěl hledat někde z vole, tady je. Já jsem dojel někam sem, jo, a tady jsem to pak zapíchával někde tady. Toho přívozu, dobrý. Tak, dneska už jsem naštěstí trošku chytřejší a už podobnou chybu neudělám. Tak, to bude nakonec docela rychlé kolo. Snad to nepokazím, snad ne. Je to tam, Zvole, okres Praha-Západ. No víte, takováhle kola, ono už to bude víc než půl roku, ale to se člověku vpálí do paměti, že prostě Červený kostel je u Prahy a ne u Ostravy. 1900 obyvatel, to je poměrně dost. Tak tudy asi ne. Jsme na hlavní, no, aspoň trošku hlavnější. Ale kdybychom narazili ještě na trošku hlavnější silnici, tak bych se nezlobil. Tak, vypadá to, že opouštíme obec. Končí zóna 30, OK. Hříškov. Ježišmarja, ten název mi přijde povědomí. Jen takový malý hřích, malý hříšek. No jenomže, kde to bylo? Mám pocit, že tenhle forex jsem už jednou dělal. Akorát si už nepamatuju, kde Hříškov je. Obec Hvíždělka. Z Hříškova do Hvíždělky. Tady jako kdo má problém s výslovností hlásky H, může mít docela problém. Hele, tohle vypadá jako chmel. Dvě obce na H. Hříškov a Hvíždělka. To je tak blbý, že si to prostě člověk zapamatuje. No, neříkej dvakrát, já chvilku se můžu soustředit na něco jiného a pak budu marně pátrat v paměti, jak se ty dvě obce jmenovaly. Cedule. Řevničov 10 km, Kroučová, Mšec a... Tohle to vůbec netuším. No a 10 km od Řevničova, to si myslím, že by mohlo aspoň trochu pomoct.
Kroučová 7 kilometrů. Tady je Mšec. Hvízdělka. Tady je Hříškov. Kdybych se vydal tady tudy, tak dojedu na D7. To by bylo mnohem rychlejší. A my budeme teď tady. Myslím. To je odbočka na Mšec. To bude sedět. Myslím, že jo. Jo, to bude. Bude v pohodě. Jo, 10 metrů. Hříškov, okres Louny. Tak, třetí kolo. Tohle zase nevypadá malé. Nakonec je to zastávka, tohle nevidím. Ale přijde mi to povědomé. Jestli jsem tudy třeba někdy nejel v reálném životě. Útěchovice. Název mi teda nic neříká. Lukavec, Košetice. Takže jsme na Vysočině. Lukavec je u Pacova tady. Na Košetice tady. Odbočka. Tady jsou Útěchovice pod Strážištěm. Ty jo, tady už jsme to taky ale zapíchávali. Někdy ne. Tady na té křižovatce. Přijde mi nějaká povědomá. Teď někdy nedávno, to bude tak 14 dní maximálně. 104 obyvatel, tak to bylo docela malé. Tam jsem se nechal vyšplouchnout. Chvilku to načítalo. Bukovec, Polsko. Ropice. Ropice, si pamatuju. Když jsme jeli na hokej do Třince, tak jsme si z toho dělali legraci. Ropice, ty jsou tady. Tady u Stříteže Hnojník. A Ropice jsou. Jsou někde Ropice, ne? No vidíte, já tady machruju. Tady jsou přece Ropice. No tak to vidíte. Teď jsem úplně, ale úplně mimo. To už jsme u Třince. Nebo že by tam byla jenom odbočka? Hropice, tady jsou. Tady jsou. Jo, tady. Jo, už si to vybavuju. A tak aspoň lokalitu jsem měl plus minus dobře. Jsme kousíček od Třince. Tady je Hnojník, tady je Střítež. Dobře, takže do Ropic 3 kilometry. No, ale tady něco hledejte.
Komáří lhotka nebo komunistická lhotka, těžko říct. Kom. Víte co? Já si zjistím, kde jsme. To bude nejjednodušší. Ne, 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 tam nechci. Tam opravdu nechci. Jo, tady nejde pokračovat. Aha. No, tak to jste mi udělali velkou radost. Vělopolí. Vělopolí. Tady. A obecní úřad je tady, my jsme naproti němu. Bude sedět, tady se vyne ta silnice. A to dám asi na tu. Chtěl jsem říct na ten potůček. To je asi on. Tak. Tady se odděluje silnice, to je tahle. Jo, to bude ono. Vělopolí, okres Frýdek-Místek. Značnou část obyvatel tvoří polská menšina. Nadpoloviční většinu obyvatel obce tvoří protestanti. To je dobrá zajímavost. Tak. Obecní úřad Člunek. To je paneláček. Ty brďo. Malá obec má paneláček. Větší. Větší silnice Kunějov. Tak to opravdu nevím, kde je. Člunek. To už vlastně víme. My máme teda v Jihlavě ulici Na Člunku. Ale tam to vypadá jinak. Tady by možná někde byl název města, odkud ta firma je, ale nikde se to tam nedá dobře vyčíst. No nic, no tak se vydáme dál z Člunku. Vidíme, kolik času zabere tohle poslední kolo. Ne, číslo mo... A, 164. Chce se mi hledat 164. Nechce, no, ale... Ještě je to takhle, zkusím jenom proletět, jestli se někam nedostanu ke 160. Jsou dvou stovky, to ne. Tady už ne, to jsme i v Německu. 180. 178. No ne, dneska se mi to nechce hledat, ale 164 na silnice druhé třídy. Jako je možné, že pokud ještě pár minut pojedu a nikde žádná nápověda, tak mi nic jiného nezbyde, než hledat 164, ale zatím se tomu chci spíše vyhnout. Vedle je železnice. Taky dobrá nápověda. Lomy. Hmm.
Lomy. No a tohle... Jindřichův Hradec, OK. OK. Dobrá pomůcka. 164. To je fajn, ale vede tam železnice. Těch je tady docela dost, ale... Člunek. A my jedeme na Kunžák. Lomy. Jsme teď tady. Už jsme popojeli, že jo? Jak to bude? Tady. Výborně. Člunek. Okres Jindřichův Hradec. Dobrý. Tak to máme za sebou za nějakých 16 minut. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se koukali. No a pochopitelně, pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete dostávat upozornění na tato videa, tak se můžete přihlásit k jejich odběru. Tak vás systém upozorní na každé nově nahrané. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.